ukazují tady Google mapy, české mapy, že je tady normálně turistická cesta. Nebyla? Tohle to je dobrý, to beru jako cestu. Tam se šlo ale píčovinama s prominutím. V pořádku, to neřeším. Byl jsem nucen přelíst elektrický plot proti zvěři. Jsem se vyloupil najednou na takový louce, kde byl posed docela jako hezký. A bál jsem se, aby mě někdo nezastřelil, jak jsem tady musel dát ruce na hlavu, zařvat, že procházím, aby nestříleli. Teď přichází nějaký vesnice. Tamhle v tom kopci je ten hradka, chci jít. Docela pěkný, už jsem musel sundat i kabát. Teď jsem v úbaku a je vedro. Nečekal jsem to, že na konci února, dobrý, oni hlásí 10 stupňů, ale chápeme se, je fakt teplo. Já se přibližuju do té vesnice. Kde jsme? Tamhle vesnice. Tak tam už to snad bude lepší, no. Ten hrad není ani tak vysoko. Ten hrad je právě tamhle. Takže tam se půjdu za chvilku. Jinak příroda klasicky nádherná. To je hezký. Tam dále můžete vidět ten posed. Tady. Zase tam nikdo není, jako podíval bych se tam, ale není čas. Slunce zapadá po 5. hodině. Jsou nějaké 3 hodiny, chci stihnout ještě pár řopíků. Jako vidíme, možná to bude nějaký kratší pici, protože mi to svítí tady do ksichtu. Hele, to je zajíc. Víte ho? Je tam. Takže tady skutečně žije zvěř. Tyjo, ten běhá, ten skáče. Bych vám ho natočil, ale bohužel už je za kopečkem. Vůbec jsem o něm nevěděl, podle mě nevěděl vůbec o mě. Já to tady povídám docela nahlas, ale nevadí. A vypadá, že to něco hoří. A já se teď musím nějak dát směrem dolů. Když jsem se vyšpil na ten kopec, tady na ten hrad vedu asi 3 cesty. Já jsem si vybral klasicky tu nejhorší, ale to vůbec nevadí. To je fantazie. Přijdu si jak v Jurském parku. A teď bych tady viděl jenom ty dinosaury, ale tady rozpadlý posed. No posed, jak se to jmenuje? Není posed, ne sokolovna. Sokolovna je trošku nic jiného. Nevím, jak se tomu nedává. Ale tamhle někdo začal topit, nevím čím, asi pneumatikama. Ten bak se mi fakt osvědčil teď. Když jsem vůbec podcenej, větrá to krásně, je mi příjemně. Kupal jsem asi za 5 kg. Plus kalhoty. Jsou ty klasický. Ty stály 1200 a dostal jsem se o 300. To je výborný. Jinak příroda prostě famózní, jo. Tady Krušné hory. Není co řešit. Kdo plánujete někam na výlet a jste zdaleka, vyplatí se to. Jsou tady krásná místa. Tamhle je ten hrádek. Tam to směřuju. Taktická zastávka na takový plošence. Kdo jste četl Záškodníka, tak jistě víte, k čemu jsou takový plošenky dobrý. Já jsem si přednedávnem koupil sumky. Tady ty 3. Tady to už mám díl, to je jedno. Já jsem to na tu malou polní a teď to testuju. A zatím se mi to osvědčilo. Docela jako ten batoh není nejlevnější. Když si ho koupíte, tak v základu je docela debilní. Hlavně ty záda, no, ale dá se tam dát kus karimatky. Takže to je lepší. Ty papruhy, no, dobrý, ale dá se na to zvyknout. Já jsem si tady přidal, protože oni tam mají k tomu ten hrudní popruh, ale nemají ho odpružený. Takže já jsem si tam z Dekáče mám batoh, ten 50 litrový, tak jsem si z toho vzal ten hrudní popruh. Krásně tam pasuje a hned se to nosí líp. Dá se do toho zbalit. Na ty 3 sezóny si myslím, že v pohodě, s menším spacáčkem, úplně do pohodky, i pivo se tam dá dát. Takhle se mi to fakt líbí. Jinak Kongo, kšutovka a na sobě mám ubák, kalhoty, no. Se blížím k
té zřícenině. Tady je taková cestička, už tam budu. Klášterec, Prunéřov. Tady na tom kopci je další hrad, tam se chci taky někdy podívat. A tamhle vzadu je Klínovec. Tamhle, to je Klínovec. Pak jsem koukal, že tamhle vzadu je taky nějaký hrádek. Já vůbec nevím, co by to mohlo být, o tom vím. Kde je Kulišák? O tom vím. Jsme chtěli právě jít tuhle trasu, že první zastávka bude tam. Pak ty bunkry, co jsou tady různě. Takže bychom přespali tady. Uvidíme, asi možná první jarní vandr tady bude. Se dají takhle nahoru. Jo, tady taky nějaký něco. Takový QR kód. Taky posazení nějaký ohniště. Jo, tady můžete podpořit ty, co to tady patrují. Starají se o to, že skutečně se o to někdo stará. Chci vystoupit tady nahoru. Jo. Batoh jsem nechal dole, tak snad mi tam zůstane.